Zajímalo by mě, jak teda to budou kontrolovat, jestli je někdo bude pouštět do toho obydlí nebo ne. A potom, když teda to budou porušovat lidi a budou tam mít víc než 18 stupňů, tak budou pokutovat majitele. My třeba u nás v Ostravě v Mariánských horách, kde jsem byla starostkou 28 roku, máme tam 2000 obecních bytů. Takže když ti lidi neposlušení v těch nájemních bytech budou topit víc, tak stát bude pokutovat tu obec? Nedokážu si to představit, je to úplně na hlavu postavené. Na hlavu postavené. Paní Zelená, vy jako mikrobioložka, viroložka, co na to říkáte, že třeba i ve školkách při nastupujícím podzimu, zima se blíží, možná další covidová vlna, co to může udělat se zdravím? No jednak teda určitě existují nějaké normy na vytápění tady v těchto všech objektech, ve školách, ve zdravotnických zařízeních a podobně, takže opravdu ti, kteří doporučují, že se má někdy vytápět na 19 stupňů, tak by si měli tady tyto normy nastudovat, jestli to tomu vůbec odpovídá. Druhá věc je, určitě si velice dobře pamatujete, jak v době covidové pandemie se doporučilo, že se má ve třídách, ve školách, že se má co nejvíce větrat. A tady tohle to je zase doporučení naprosto opačné, protože pochopitelně, když budeme mít v místnosti zimu, tak se větrat nebude. Takže to jsou opravdu rady, ze kterých člověk neví, co si má vybrat. A myslím si, že občané jako mají dost rozumu na to, aby věděli, že když chtějí ušetřit, že si mají slumit topení, ale občané očekávají od vlády systémová řešení, která ten problém vyřeší ve své podstatě a ne prostě doporučovat takové hlouposti jako svetry, a aby jsme se doma uskromňovali s teplotou. Pane Vitro, svetry, stažení kohoutů, topení, není to málo? Úspory jsou určitě žádoucí. Mimochodem Česká republika uspořila tuším 20% plynu ve srovnání s předcházejícím obdobím za do dneška. Takže nějaké úspory určitě jsou. Já kolem té připravované vyhlášky, respektive kolem celého toho mně připadá, že je to spíše mediální válka, protože nic takového zatím není na světě. Ano, pan náměstek někde něco hloupě plácnul, určitě nikdo nebude kontrolovat.